Tak navrtávač rámků s představitelnými vřeteny je vlastně prvním výrobkem, který jsme začali vyrábět pro včelaře. Dneska už ten sortiment máme větší, vyrábíme úly, rámky a nějaké ještě drobnosti. Tak podstatou toho navrtávače je to, že se vrtají hotové rámky, že se vlastně na tom navrtávači dá jakýkoliv starý rámek převrtat, anebo obnovit to vrtání po vyřezání rámku. Protože na tom navrtávači jsou představitelný, tady se velice jednoduše dá vlastně provést jakýkoliv nastavení na této podložce, ty rozteče, že se teda sundají ty řemínky, povolí se zadní matka klíčkem, vřeteno se nastaví tam, kam potřebujeme a zase se ta matka vzadu utáhne. Já to teda tady chvilku spojím, abyste to viděli. Je celkem jednoduchý, je to hlavně teda přesný a zvládne to i vlastně kdokoliv, není to nějak nebezpečný, že byste se na to mohli poranit. Tady to schválně přeměříme, běžně se to teda vyrábí na střed, aby teda nám to vrtalo na střed louček 25, což je nějakých teda pak 12,5 mm. Jo, takže tady to vidíte, že to teda opravdu vrtá, pokud to je dobře samozřejmě nastavený, vrtá dobře. Ta rychlost vrtání, pokud se tam dá nějaká rychloběžnější vrtačka, tak se dá říct, že to je 100 rámků za 12 minut, což podstatně pomáhá při přípravě jakéhokoliv většího množství rámků.